První ročník pochodu byl v roce 82 a teď nám do toho hodil vidle covid trošku poslední dva roky, takže to se nešlo. Dneska ta účast je malinko slabší, protože lidi si odvykli a počasí nám taky moc nepřeje, ale jinak by to byl 40. ročník, no, letos, takže super. Tak já jsem rád, že máme zde 40. ročník Líšeňského silvestrovského pochodu. Dlouhou dobu nám pomáhal Laďa Brajcetl a za to moc krát děkuji a věřím, že v příštích ročnících se zase přidá. Je to tradice a Líšeň žije tradicemi a proto jsem rád, že i tuhle držíme a těším se každý ročně na spoustu milých návštěvníků, kteří přicházejí a užívají si s námi pohodu nového roku. Letos se zúčastnilo cirka něco přes 600 lidí, všechno proběhlo bez problémů, pochod bych řekla, že se velmi vydařil, na konci jsme rozdali přes 300 PFek a přání, všichni dostali diplomy. Takže myslím, že akce se opravdu podařila. Pochodem jsem spokojený, sám jsem se zúčastnil se synem a příští rok určitě naplánujeme nějaké změny, co se týče značení a budeme rádi, když se příští rok znova zúčastníte.